Vítám vás u videa s farmerami. Dnes je to po týdnu, co vyšlo minulé video. A dnes jsou několik akcí. Je tu mini akce obchodování a darování. Kim Karneval a Bazalková chroničnost. Když se podíváme na nejdřív na tohle, tak tady máte vlastně raz, dva, tři, čtyři. Takovýhle pět. První se dodává ovce, protože se protihodnota, šlechtění vám vypadá pás na nářadí. První jsou ovce, druhý slepice, třetí králíci, čtvrté krávy, tady je červenčí hnízdo a stonek. A poslední se dodávají oslíci. Je ořechovec a hlava z kůzavka na konci. Takže při šlechtění můžeme si to ukázat. Jo, a tady ten mazlivý. Dvakrát nářadí, maximálně jedno nářadí. Takže je bílá a horská, na to jsem čekal. Čtyři. Jo, vysokohorská, potřebuji ji nějak prodat. Že tady bílá, bílá z oslu, tady dva nákladní. Tak. A nevím, jestli by to bylo už všechno, už jsem prošlechtil tak hodně superkrmiva. Dávat normálně plus. Máte uložit a toho moc nemám na skladě jako. Ale to nevadí. No, na Bahara mě se nic nezměnilo, až na jednu malou změnu. 234. Přestoupil jsem, když jsem byl, když jsem prostě nebyl, jako neměl čas na natáčení. Takže to bylo tak vše pro tuhle akci. Teď se přesuneme na tu bazalkovou chroničnost. Chodování, darování se necháme na konci. Počkám. Jo. Takže pěstuje se tady raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm druhů akčních. Jedna azurová bazalka, bílá bazalka, červená bazalka, modrá bazalka, purpurová bazalka, zelená bazalka a žlutá bazalka. Ty všechny jsou potřeba tady do úkolu. První už mám tady to. Vypadávají z elgátory, z každý sklizně jenom polí, protože ze stromu stájí nic. Tady máte slušné odměny, tady máte dekorace, ale spousta bodů. Dekorace tady získáváte ty hned při akci, takže já si tady můžu sklidit tu červenou bazalku a splníme si hned úkol. Sklidím tu modrou pro jistotu. Jen tak pro jistotu jako já. Ale nepotřebuji sklidit tu modrou. Plně. Mně stál se i rozdíl, asi jsem měl 20 milionů. Je 18, no. 18, taky jsem překvapen. No. Tak. A tady jsem toto. A mám tady tuhle tu žlutou bazálku. Takže už tady potřebuju jenom tohle. Potom se tady získá ještě bílá. Potom to všechno můžete pro mě změnit za pět party lístků. Tohle a ve stonek v páté části. A jako stonek není nic moc. Taky mám jenom jednu plochu na pěstování. Dážeme si ty stonky a to bude i za tu ten karneval. Tahle je bazalková, tohle je všechno z bazalky a potom Kim v karneval je celkem slušný bedno s bazalkovými zvířaty 35 tisíc tropických bodů a bodů na farmu. Jsou tady zajímavý dekorky. A ještě jedna taková
malá připomínka. Podařilo se mi udělat tenhle ten stonek. S tím, že... Počkat ještě chvíli ještě. O, je to píři jeskyň. No nic. Co jsem se tam chtěl podívat, teď už nevím. No, na tohle určitě ne. Ten. No, na to, koho se podíváme? Nevím. Ale podíváme se na foru. To bych teďka udělal. Aby jsme si ukázali titul. Já už mám 850 bodů, 752 zpráv, takže kliknu třeba tady zase na můj deník. Vidíte, že už jsem Baron Fora. Takže to rychle postupuje. Ještě zprávičky. Jasně, to jsou ty hvězdičky. No, tak to by bylo tak všechno pro bazalky. A teďka se konečně přesouváme na obchodování a darování. No, ještě vydrží. Takže dostal jsem tady růžové ovečky. Ty jsou tak nejzákladnější. Potom, jak jste si už mohli všimnout, tedy netopíří jeskyň. Růžovou. Růžovka. Takže už mám tady další růžovku. Mám už tři kachníky, jako... Nevím, jak jsem to dokázal, ale... Někdo mě prostě poslal jako dva. A nevím. Takže další tady... Tady máme králíkárnu neonovou. Tady můj hodný farmář a moderátor Pest mě poslal, protože jsem zdal jako nejhezčí. Já jsem chtěl nějakou hezkou. Tahle je hezká. Tam tady na louce máme taky něco. Růžové krávy. No, ty se mi taky líbí, ty jsou taky hezký. A potom tady... No, asi nic. No, tady asi... No jo. Na Bahrani tady jezírko pro chobotnice. Jo. Je chobotničky, ještě jsem si jasně nestihnul dát na plochu. Potom už nevím. Stromy asi nic. Já tady nevím. Tady fakt nevím, až na ty růžový ty. Jo, růžový koně jsem ještě jedný. Nějak získal. Tam tady tohle dneška. Jo, počkat. Já mám ještě neonový kachník, jo. Tak to si ho tady hned dám. A bohužel zase musím říct na chvíli. No, počkejte. A obchodování a darování je moje nejoblíbenější, hlavně když získávám takový hezký jako stáje, nebo dekorace, nebo tak. Už jsem říkal několikrát, se trochu seká. Ale to jsem zase moc daleko. No trošku se seká, ale pořád to jako trošku jde. A myslím, že to brzo končím, protože si budu muset nabít ten notebook, protože už dlouho nevydrží. No. Co tam už jsem měl? Jo, já mám 4. No, ve skutečně s tím jedním to mám 5. Takže už 5 růžových kachen. Což je jako docela síla.
úplně jako pět, jako nečekám, že by se toho nahromadilo tolik, ale... A potom tady mám ještě jednu, na to jsem zapomněl. Továrna na hrábě. Akorát, že na to nemám krmení, ani... Ješky. No tady mám ještě kamzíka. Konečně. Se mnou na ně dělá jedna farmářka. Jo, teďka. Už asi nic. To tady ty 2 miliony. To všechno. Záhorský krávy. Já je prodávám normálně za milion, protože teď jdou jako výhodně prodat. To jsou zrovna tady ty. No jsem prodal tu vysokohorskou asi za 1,5 milionu. A prodala jsem, byla tam jediná na trhu. No teď se podíváme schválně, jestli se teda nebude sekat ještě víc ta hra. Může to být i tou baterkou, protože já ji mám jenom chudých 10%. Jenom chovatelství, jenom nakouknu. Tady rychlejší bude najít si vysoko. Vysoko. Já to napsal dvakrát. No vysokohorská, teď jsou tam 4. Tak za ty 4 miliony, jak to vidím. Jak by vypadá bík? Ten bíček. On tam není žádný, tak jestli by se mi teďka z těch horských kráv vyšlechtila nějaká ta... tak bych už to mohl prodat. Mě obchodování a nervání zítra končí, ale naobchodoval jsem toho dost. Teď ještě někdo chce ještě něco? Chtěl taky Eugonii a ořechovec, jenže ořechovec už mám, ale tu Eugonii pořád jako nehodlám sehnat. Takže jestli byste někdo měl Eugonii, tak byste poslali. Nemyslím to jako vezlem, protože já ji nemám. No, vůbec ji nemám. Takže až tohle na to sekání úplně hrozný a už tohle video ukončím, nebudu to prodlužovat, byl zbytečný, tak já se s vámi loučím, tak ahoj.